Tak jo, dneska se podíváme na strojek J. Conley Epoch, který jsem dostal sponzorským darem od Plant Tattoo Supply. Tenhle ten stroječek, když otevřeme krabičku, tak uvidíme, že se vlastně prodává automaticky s 2 baterkama a 1 redukcí vlastně na klasický kábel. Strojek má nastavitelný zdvih od 2,4 až po 4,2. Je to takový multitool v podstatě, takže pro začátečníky úplně ideální varianta, že si nemusí schánět víc strojků. Když pustíme baterku, tak vlastně se nám ukáže nahoře procenta baterky, pak se vedle procent ukáže S nebo L, což je jako stínování nebo linkování, takže si v pohodě můžete přecvakávat dvojklikem mezi těma 2 funkcema. Hnedka pod tím jsou volty, herce a počítadlo na minuty, jak dlouho tetujete. Tenhle ten stroječek má takovou vychytávku, že